Tak dobrý den. Myslím si, že jsme dneska vstoupili dobře do utkání, že jsme hráli aktivně. Dostali jsme se tam do brankové příležitosti, myslím, že to byl Jirka Texl. Potom jsme přežili penaltu, která byla samozřejmě zbytečná, ale byla jasná ruka, takže v tom jsme se dostali zbytečně do penalty. Haldeu neproměnil Čermák, tak jsme ještě dýchali. Myslím si, že pak jsme vstřelili branku, že to vlastně Matěj Helešic dobře zavřel. Konečně jsme měli dobrý počet ve vápně. To v týmu musíme pokračovat. A po té brance hnedka si myslím, že ztráta koncentrace určitě. Z dlouhého nákopu prostě dostaneme góla nebo penalta plus červená karta. Tam se ten zápas zlomil a to rozhodlo podle mýho. Chci se zeptat polského trenéra na ty hodiny před zápasem, poslední, nebo ten dnešní den před zápasem, jak pro něj bylo těžké udržet mužstvo v pozornosti na to utkání? Tyjo, vy se vracíte zase k té situaci, tak já jsem si myslel, že budeme hodnotit zápas, ale dobře, no, tak jako bylo to složitý pro všechny, my jsme si hrozně přáli odehrát ten zápas tady, protože jsme vlastně cestovali včera už, jeli jsme 5 hodin vlakem, takže i ten konec ligy, sami víte, jak to bylo, že jsme prostě byli 3 týdny furt v režimu nějakým, nakonec se nehrálo, plus dovolená v karanténě, tak už to bylo jakoby pro nás složitý, ale věřil jsem, že se pořád bude hrát a jsme rádi, když jsme ten zápas nezvládli, tak jsme rádi, že jsme si zahráli po dlouhé době.